We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 8, entitled Dhruva Maharaja Leaves Home, text 27. Čteme ze Srimad Bhágavatamu svého 4. kapitoly 8, sloka číslo 27, která v kapitole Dhruva Maharaja opouští domov. Translation and pulpit by His Divine Grace Srila Prabhupada S B. Jaya. The great sage Narada told Dhruva, "My dear boy, you are only a little boy whose attachment is to sports and other frivolities. Why are you so affected by words insulting your honor?" Velký mudrc Narada řekl Dhruvovi, můj drahý hochu, jsi ještě malý chlapec, jehož zábavou je hra a sport. Proč se tě tak dotýkají slova urážející tvou čest? Purport. Ordinarily, if a child is rebuked as a rascal or fool, he smiles and does not take such insulting words very seriously. Similarly, if words of honor are offered, he does not appreciate them. But in the case of Dhruva Maharaja, the Kshatriya spirit was so strong that he could not tolerate a slight insult from his stepmother, which injured his Kshatriya prestige. Napomeneme-li dítě a řekneme mu, že je hlupák nebo darebák, obvykle se zasměje a nebere to příliš vážně. Podobně ho nenadchnou ani slova chvály. Dhruva Maharaja však reagoval jako opravdový kšatriya a nedokázal se smířit s urážkou své kšatrijské cti z úst své nevlastní matky. The translation again. The great sage Narada told Dhruva, "My dear boy, you are only a little boy whose attachment is to sports and other frivolities. Why are you so affected by words insulting your honor?" Ještě jednou překlad. Velký mudrc Narada řekl Dhruvovi, můj drahý hochu, jsi ještě malý chlapec, jehož zábavou je hra a sport. Proč se tě tak dotýkají slova urážející tvou čest? Hare Krishna. So, we continue our story about Dhruva Maharaj, how he left his home. Pokračujeme v příběhu o Dhruvovi Maharajovi, jak opustil svůj domov. He was very insulted by his stepmother, who didn't allow him to sit on his father's lap. Cítil se velice uražen svou nevlastní matkou, která ho nepustila sednout si na klín svého otce. And the father, we said that he was weaker than his wife. A jeho otec Yes. říkal, že on je slabší než jeho manželka. Yes. He didn't say, but he was. Jeho otec byl slabší než jeho manželka. Yes, and he was not able to protect his own son. A nebyl schopen svého vlastního syna And ochránit. we have spoken how important it is to be fearless on the path of devotional service. A my jsme mluvili o tom, jak je důležité být beze strachu na cestě oddané služby. Because if we are afraid, that means that we identify with this body. Protože pokud se bojíme, to znamená, že se stotožňujeme s tímto tělem. And there are so many fears we don't even realize. Je mnoho strachů, které ani nejsme si vědomi, že máme. For example, why people are going to jobs to work that they don't like. Například proč lidé chodí do práce, pracovat a dělat něco, co nemají rádi. And 99% at least of modern people, they don't like their jobs. A 99% moderních lidí nemají rádi svou práci. Yes. So this is only fear. A to všechno pochází ze strachu. Yes. Fear for their existence. To je strach o vlastní existenci. Yeah. And because they identify with this body and with their families and with their friends and their society, they're very much afraid of losing their
position in any way. Protože se stotožňují se svojí rodinou, se společností, národem a tak dále, tak oni se velice bojí, že něco takového ztratí. So the protector, like father or mother, should be a devotee, as explained by Rishabhadeva. Proto ochránce, otec nebo matka, by měli být oddaní, jak popisuje Rishabhadeva. Or a king, or even a relative. Nebo i král, nebo příbuzný. Yes. If he's really a devotee, or she's really a devotee, he's or she's not afraid. Pokud on nebo ona jsou skutečně oddanými, tak nemají strach. Yes. So the only idea of a devotee is how can I serve? Jediný jako koncepce oddaného je, že jak můžu sloužit. Yes. And this is the only idea of a devotee. Yes. To je, jak oddaný přemýšlí. Because everything else means I'm afraid. Or I want something for my pleasure. Všechno ostatní znamená, já se bojím a chtěl bych něco pro svůj vlastní požitek. And here this verse illustrates an important concept of a guru. Tady ten verš tak pisuje důležitý koncept jako gurua. So we also should search for a guru who is fearless. Měli bychom taky vyhledat gurua, který je beze strachu. If he's afraid or dependent on other opinions, he's not on the transcendental platform. Pokud se bojí nebo je závislý na tom, co ostatní si myslí, tak není na transcendentální úrovni. Yes, and we shouldn't accept a guru who is not on a transcendental platform. A neměli bychom přijímat gurua, který není na transcendentální úrovni. Yes, and we can see how guru should approach a disciple. A tady můžeme se dozvědět, jak by měl žák přistoupit k guruvi. How should guru approach a disciple? Jak guru by měl přistoupit k žákovi. Yes, it is here. It is seen that the guru first shows a disciple his attachments. V první řadě guru ukazuje žákovi svoje připoutanosti. Připoutanosti. The attachments of a disciple. Připoutanosti. Yes. Because if we are not faced with our attachments at the beginning, later we may change our mind and run away. Protože pokud vlastně si neuvědomíme svoje připoutanosti na začátku, tak můžeme později se zaleknout a utéct. So if you are not sincere, it's better to run away immediately. Pokud nejsme upřímní, tak je lepší utéct ihned. Yes. Narada presented to Dhruva. He said, "You're only a little boy whose attachment is to sports and other frivolities." Že Narada řekl Dhruvovi, jsi jenom malý kluk, který je připoutaný k hrám a k zábavě. So it's better for you to go and play football. Je lepší, že si půjdeš hrát fotbal. Or anything else. Nebo cokoliv jiného. Just play with your friends and forget about your stepmother. Hraj si s kamarády a zapomeň na svoji nevlastní matku. Yes. She's not gentle lady, so no problem. Jako není to jakoby příkladná osoba, tak don't be too disturbed. Nebuď tím rozrušen.
And we can see that also Krishna had the same approach to Arjuna. Vidíme, že Krišna měl ten stejný přístup k Arjunovi. In the first chapter of Bhagavad-gita, První kapitole Bhágavata-dharma, Krishna very shortly says one sentence Krišna in the whole chapter. jako v krátkosti říká jednu větu. It is said, Bhishma Drona Pramukata Sarvaksham Chamakshitam Uvacha Parta Parshetam Samavetam Kuruniti. And that means Parta Parshetam, oh Parta, just behold, just see. Říká o Partho. Jen se podívej. All the Kurus that have assembled here. Všichni kurovci se zde shromáždili. Yes. And by this, he showed most weak point, spot of Arjuna. A tímto ukázal ten nejslabší bod Arjuny. And since Krishna was a chariot driver, a protože Krišna byl jeho vozataj, he drew their chariot just in front of Bhishma and Drona. tak přivezl ten vůz přímo před Bhishmu a Dronu. Because Bhishma and Drona were everything for Arjuna. Protože Bhishma a Drona, oni byli vším pro Arjunu. Yes. Arjuna was fatherless, actually. Arjuna neměl otce. Yeah, when he was a young boy, his father died, Maharaj Pandu. Když byl ještě malý kluk, tak jeho otec Maharaj Pandu zemřel. And mother Kunti brought 5 sons to Hastinapura, and in Hastinapura the blind king Dhritarashtra ruled. Jeho matka Kunti, tak ona přišla s 5 syny do hlavního města Hastinapuru a tam vládl slepý král Dhritarashtra. And his son Duryodhana was extremely vicious. A jeho syn Duryodhana byl velký darebák. And he wanted, of course, to be the next king. On chtěl se stát tím příštím králem. But according to law, the Pandavas were the next kings. Yudhishthir was the next king. Podle zákona Pandovci z čele s Yudhishthirem byli pravoplatní králové. So Duryodhana was extremely envious of Pandavas. A proto Duryodhana cítil hodně závisti vůči Pandovcům. And he had 100 brothers. Měl 100 bratrů. Can you imagine if you have 100 brothers? Who can mess with you? Můžete si představit, že máte 100 bratrů, tak kdo vás může tak jako vyzývat jednoduše? Yes. You go to the village and there are some drunken people, but who dares to touch you? Who have 100 brothers? Jdete do vesnice a jsou tam nějaký opilí lidé, ale kdo z nich jako se opováží se vás dotknout, když máte 100 bratrů? Yes, no one dares to mess with you. Nikdo se neopováží s váma mít kontakt. But nevertheless, these Pandavas were extremely strong. Nicméně Pandovci, oni byli velice silní. And Bhima can single-handedly beat all these 100 boys. A Bhima, on by dokázal vlastnoručně pobít těchto 100 bratrů. And he found really
as a fun to beat them up. A He enjoyed beating them up. bylo by to pro něj zábava je For Bhima. porazit pro Bhimu. Yes, for Bhima it was a fun. Because he knew that Duryodhana and his brothers are vicious and are not good boys. Protože on věděl, že Duryodhana a jeho bratři nejsou dobré osoby, dobrý. Yes. And so Duryodhana was extremely annoyed with Pandavas. He hated Pandavas and he decided to get rid of them, especially get rid of Bhima in one way or another. Duryodhana jeho Pandavci extrémně iritovali a rozhodl se s nimi skoncovat. And so he decided to poison Bhima. A tak se rozhodl, že Bhimu otráví. But this poison made Bhima more strong. A tento jed jenom posílil Bhimu. And then he wanted to burn them alive. A on pak následně Duryodhana je chtěl vlastně zaživa upálit. And so on and so forth. A tak dál. And the only shelter for Pandavas were Bhishma, Vidura and Drona. A jediným útočištěm pro Pándovce byly Bhishma, Vidura and Drona. a Drona. Drona was their military teacher. Drona byl jejich učitel boje. And Drona loved Arjuna more than he loved his own son. A Drona miloval Arjunu více než svého vlastního syna. That was because Arjuna was extremely enthusiastic disciple. To bylo proto, že Arjuna byl velice nadšený student. Yes, he was so enthusiastic that he practiced archery, shooting with bow, even during night. Byl tak nadšený, že dokonce i v noci, tak on se trénoval v tom střílení z luku. And therefore Drona was so pleased with him that he taught him some secrets that he didn't teach his own son. A Drona s ním byl tak spokojený, že ho učil tajemství, která nepředal ani svému synovi. And of course Arjuna knew this, that Drona is most fond of me, and he was unlimitedly grateful to Drona. A pochopitelně Arjuna to věděl, že Drona jako ho má velice rád. A že yes, he was unlimitedly grateful to him. A byl proto velice vděčný jemu. And Bhishma, of course, he was the most senior in the Kuru dynasty. A Bhishma, tak to byl nejstarší z té kurovské dynastie. And he was a terrible fighter. Byl to obávaný bojovník. Even Parashuram, the Shaktavesh avatar of the Lord, couldn't defeat Bhishma. Dokonce ani Parashuram, což je splnomocňánka Nase Pána, nedokázal porazit Bhishmu. So he was most respected personality in the court. A proto on byl ta osobnost, která měla nejvíc úcty v té společnosti. And he was a grandfather to all these Kauravas and Pandavas. Byl to praotec pro všechny ty Kurovce a Pándovce. And he protected especially Pandavas because they were fatherless.
A on ochraňoval obzvláště ty Pándovce, protože oni neměli otce. So he was very fond of Arjuna and other Pandavas, and he treated them really with great affection and love. Takže on byli mu velice drazí ty Pándovci a on jim dal hodně lásky. And when the fight took place on Kurukshetra, Krishna took the chariot in front of Bhishma and Drona. A když teda se odehrával ten boj na Kurukšetře, tak Krišna vzal ten vůz před Bhishmu a Dronu. And said, just see these Kurus that have assembled. Jen pohleď na ty kurovce, kteří se tady shromáždili. Yes, so, and the reaction was, Arjuna's reaction was different as the reaction of Drona, of Dhruva. Arjunova reakce byla jiná než Dhruvova. Dhruva was determined. I want to achieve revenge. I want to revenge. Dhruva byl motivován touhou po pomstě. I want to achieve kingdom greater than my great-grandfather. On říkal, že chtěl bych dosáhnout království většího než můj praděd. Yes. And who was his great-grandfather? A kdo byl jeho praděda? Brahma. Yes. So how can one have bigger kingdom than Brahma, who is the king of the whole the universe? Jak je možné mít větší království než Brahma, který je stvořitel vesmíru? Yes. So, but Dhruva had this impossible desire, and he was determined to achieve. Dhruva přesto měla tento touhu, a která nebyla jako splnitelná. But he was determined to achieve it. Ale on byl odhodlaný toho dosáhnout. And this is also the meaning of the name Dhruva. A to je vlastně taky význam toho slova Dhruva. He's unwaverably determined. To znamená velice odhodlaný. Yes. So, and then we can see in Bhagavad-gita that Arjuna tried to persuade Krishna that it's not proper to fight against Bhishma and Drona. Arjuna se snažil přesvědčit Krišnu, že není to správné bojovat s Bhishmou a s Dronou. And he presented different arguments how this would destroy the whole society. A prezentoval různé argumenty, jak tohle není dobré pro společnost. Yes. So it's very instructive for us on the spiritual path that usually if we are not sincere very much on our spiritual journey, we can hide our weaknesses behind some very reasonable reasons, some really good reasons. Poučení, které z toho plyne, je, že pokud nejsme upřímní na naší duchovní cestě, tak můžeme skrývat svoje slabosti pod záminkami, pod různými záminkami. And maybe we don't even speak to others about this, how it's good not to perform wholehearted devotional service, but we excuse ourselves for our inner peace. Takže můžeme dokonce i druhým říkat, nebo je odvádět od jako plného odevzdání se a chtít jenom pro nás vlastně náš vnitřní klid. Yes. So it's very important to become spiritually mature.
Proto je důležité stát se duchovně vyspělými. For example, here we can see that Dhruva was not spiritually mature yet. Například tady vidíme, že Dhruva ještě nebyl duchovně dospělý. Yes, he was first he was full of pride. V první řadě on byl plný pýchy. Yes, and the word here used is mana, and we know this mana from Amanina Manadina, from the verse of Lord Chaitanya Mahaprabhu from Shikshashtaka. Tady v tom verši je použito slovo mána a to známe z verše z Shikshashtaky taky. Avamanam, insult, is here used. Slovo avamanam, což znamená urážka, tady je použito. Yes, so something that hurt your mana, something that hurts your pride. Něco, co uráží naší pýchu. And then is used here word samanam, offering respects. A je tady taky použito slovo samánam, což znamená vzdávání úcty. Yes, so therefore Lord Chaitanya stresses this, how important it is to be amanina manadina, without pride, and give honor to every living entity. Proto pán Chaitanya, on tohle zdůrazňuje, jak je důležité dávat všem úctu a nechtít žádnou úctu pro sebe. Because what is pride actually? Co to znamená ta pýcha? The pride is idea that I'm the supreme. I'm the Lord actually. To je vlastně ten koncept, že my jsme nejlepší. No, the Lord. My jsme pán. Yes. And therefore everyone is obliged to worship me. Proto všichni by mi měli sloužit. Yes, worship. Oni by měli mě uctívat. Yes. And because everyone thinks in material world that he is the supreme, he should be worshipped. A protože v materiálním světě všichni si myslí, že by oni měli být uctíváni. Therefore there is a clash of interests. Proto existuje vlastně spor v těch zájmech. And there are so many fights are there. A je tady mnoho hádek. On every level of existence actually. Na všech úrovních existence. Yes, there is fight between husband and wife. Jsou hádky mezi manželkou a manželem. And there is fight between children and parents. Jsou taky hádky mezi dětmi a rodiči. And there are fight between brothers and sisters. A pak jsou taky vlastně hádky mezi bratry a sestry. And there is fight between teachers and students. A jsou taky hádky mezi studenty a učiteli. There are fight between different nations. A hádky mezi národy. And even if we take a drop of blood, we can see that there is fight between one particles against some intruders. A když si podíváme na kapku krve, tak tam taky probíhá nějaký souboj mezi jedním druhem one blood částic particles against a the intruders. druhů těch. So fight on every level of existence in material world. A proto ten souboj, ten existuje na všech úrovních existence. But there is only one solution. A jenom jediný řešení. To accept the Lord as the supreme worshipable. Přijmout Pána jako nejvíce hodného úcty. And to realize that we are just his servants. Realizovat, že my jsme jenom jeho služebníci. And nothing more than this. A nic víc než to. We are only his servants, the servants of the servants. Jenom jeho služebníci a služebníci jeho služebníků.
Yes. And we should realize this as soon as possible. To bychom měli realizovat co nejdříve. And for example, Maharaj Prahlad, he was a mature devotee, even though he was 5 years old. Například Prahlad Maharaj, tak on byl pokročilým oddaným, přestože mu bylo jenom 5 let. And he said, Kaumara acharit pragyo dharman bhagavatam durlabhak manushan janma tadapya druham artadam. That Kaumara acharit pragyo dharman bhagavatam. That you should engage in Bhágavata-dharma, in devotional service, from the age of Kaumara. That means from very young age, like these boys and even younger. A on kázal svým spolužákům, měli byste se zaměstnat této dharmě už od mladého věku, od 5 let. Kaumara is before the age of 5. Kaumara, tak to je věk před 5. rokem. So I believe all these children here are more than 5, maybe this little girl there. Less. Vypadá, že ty děti tady tak těm je víc než 5 let, kromě ty jedné holčky. Yes. Maybe this little girl is less. Možná ty malé holce je míň. So it's necessary to understand that from the beginning of life actually we should engage in devotional service. Je potřeba pochopit, že od začátku života bychom se měli zaměstnat v oddané službě. We are not so fortunate, majority of us, to be born in a Vaishnava family. Většina z nás tak nejsme tak jako měli jsme tolik štěstí, abychom se narodili ve vajšnavské rodině. So majority of us, we have understood that this is the highest path, that this is the only solution in our life, and so we with our intelligence approach devotional service. Ale většina z nás, tak my jsme pochopili, že tohle je ta nejvyšší jako cesta, tak proto se svojí inteligencí jsme se rozhodli zaměstnat se oddanou službou. But from our most early childhood, our heart was filled with so many different impressions, so many different desires. Ale od velice útlého věku, tak naše srdce bylo plněno tolika různými touhami a impressions a dojmy. So it's very difficult to pull this all out. Je velice důležité tohle všechno. Velice těžké to jakože dostat ven. Yes. So when we have our children as devotees, this is our foremost mission in life. A proto pokud jako oddaní, tak máme děti, tak naše nejdůležitější mise. It's our mission to make these children devotees. Je udělat z těchto dětí oddaný. To give them devotional impressions from the earliest time of existence in our family. Je předat jim jako dojmy, dobré dojmy z oddané služby od nejmladšího věku. That means even before conception. To znamená ještě před početím. Yes. And then only devotional environment should be given to our children. No, taky to znamená, že by měly naše děti být jenom v tom devocionálním oddaném jako prostředí. But because we live in this world, it's doubtless that other impressions will also come. Ale protože žijeme v tomhle materiálním světě, je bez pochyby, že přijdou jiné dojmy. So it's not enough that we give them love. Proto nestačí jenom, že jim dáme lásku. And that we are sincere devotees ourselves. Ale taky, že jsme upřímnými oddanými my samotní.
of course, this is extremely important to be sincere ourselves as parents. To je extrémně důležité být jako upřímnými, oddanými jako rodiče. And if we are not, it's great possibility that our children will not become devotees. A pokud nejsme, tak je velká šance, že naše děti se nestanou oddanými. But besides this, that we are extremely serious and sincere, ale kromě toho, že jsme velice upřímní a vážní, it is essential that we give tattva to our children, to teach them what is our philosophy. Je taky důležité učit pochopení filozofie tatvy. And they are able to understand because these children are intelligent. A oni budou schopni to pochopit, protože tyto děti, tak oni jsou inteligentní. Yes. Even such a small girl can listen Bhagavatam on daily basis with her mother. Je taková malá holka, tak ona může poslouchat denně Bhagavatam se svou matkou. Yes, and they like a story, but even the purpose of Srila Prabhupada. Jako příběh a taky dokonce číst ty významy Šrila Prabhupády. Yes, and this should be done daily, without exception. To by mělo probíhat denně, bez výjimky. Yes. And of course, families should have programs together. A samozřejmě rodiny by měly spolu mít programy. And this is the duty of a father. A to je vlastně povinnost otce. Yes. So yes, it's important to understand, to understand what is favorable for devotional service and what is unfavorable. Je důležité chápat, co je příznivé pro oddanou službu a co není. Yes, and to approach spiritual master with sincere heart. A přistoupit k duchovnímu učitelovi s upřímným srdcem. And even though we may have some impurities or wrong conceptions, přestože máme nějaké nepochopení a nějaké nečistoty, we should present them to our guru. Měli bychom je svému duchovnímu stroji vyjevit. Yes, and try to get to the real point of devotional service. A snažit se dostat do jako skutečné oddané služby. And exclusively devote ourselves to bhakti. A zcela se oddat bhakti. Hare Krishna. Hare Krishna. Is there any question or comment? Jaké otázky, komentáře? Or doubt? Pochyby. Yes, please. I would like to ask a question about, you said that Jonah was even more favorable to Pandavas than to Kauravas. And Drona? Jonah, yes. I said Bhishma, but No, Vishnu. yes. And I was wondering, maybe it was good for them that they didn't have a father, because they were attracting more devotees to the devotee than if Pandava was alone. We will translate. Can we translate? Můžete to přeložit? You can also translate. Yeah. Chci se zeptat, že tady bylo zmíněno, že Bhishma dával víc pozornosti pándvovcům než kurovcům. A to bylo, jestli to bylo způsobené tím, že teda neměli otce, a jestli to mohlo být teda úplně možná trošku lepší, že toho otce neměli, protože takhle přitahovali víc milosti od těch lidí. Yes.
in material world, everything can be taken as a curse or a blessing. V materiálním světě všechno může být přijímuto jako kletba anebo požehnání. And therefore, Queen Kunti prayed, Vipatak Santu Takshashva Tatra Tatra Jagadguru Bhavato Darshanam Yatsyat Apunarbhavat Harshanam. Please, my dear Krishna, send us these difficulties again and again and again. To Kunti se modlila, prosím, drahý Krišno, pošli nám tyto těžkosti znovu a znovu. Because when these difficulties come in our life, we can see you. Protože když přijdou těžkosti, tak my můžeme vzpomínat na tebe. And when we see you, we will not, since we see you, we will not see next birth again. A když tě vidíme, tak nevidíme tu příští zrození. So, yes, they attracted more sympathy of those protectors like Bhishma, Vidura, who are all great devotees. Bhishma is one of Mahajans. Jo, oni přitáhli milost těch velkých oddaných Bhishma, Vidura, to jsou Mahajani. Yes, and also Drona. A taky Drona. Bhishma is one of 12 Mahajans. Bhishma je jeden z 12 Mahajanů. Yes, so in this regard, yes, they were blessed, but nevertheless, they undergone so much trouble and suffering. Takže v tomhle ohledu oni byli velice požehnaní, ale přesto oni museli projít hodně těžkostmi. And to be rightful heir of the throne and to be exiled into the forest for 12 years, it's not easy thing. A být pravoplatnými dědici trůnu a zároveň muset odejít do lesa na 12 let, to není jednoduché. Yes, it's extremely painful. Velice náročné. And to be in danger to be killed all the time is also not very nice. A zároveň být vždy nebezpečí zabití, tak to taky není snadné. Yes, so they suffered greatly, but Shastra shows us in these different circumstances, like here we have Dhruva, who is also is undergoing great tribulation. Šastra ukazuje na různých příkladech, například tady Dhruva, který taky prochází mnoha těžkostmi. They show us different extreme situations, how devotees in these different extremely difficult situations remain fixed on their goal. Tady jsou různé situace, kde oddaní, přestože mají mnoho potíží, tak oni zůstávají fixovaní na ten cíl. Yes, for example, who can say that it was easy for Arjuna? Kdo může říct, že to bylo jednoduché pro Arjunu? Yes, no one can say this. Who has to kill his grandfather, who loved him the most, to fulfill the Lord's desire? Kdo může říct jemu, aby zabil svého praděda, který mu je tak drahý, i aby vlastně naplnil Pánův plán? Yes. So this Shastra gives us these extreme examples that we cannot make excuses. Šastry nám dávají extrémní příklady o tom, že nemůžeme mít výmluvy. And the Lord
sends his pure devotees through different difficulties, extreme difficulties, just to show us you have easy time actually. Proto Pán své oddané vystavuje velkým nebezpečím jenom nám ukázat, aby nám ukázal, že ve skutečnosti my to máme docela jednoduché. For example, Srila Prabhupada. He was in the age when usually people just settle down and peacefully wait till the end. Například Prabhupada, tak on byl ve věku, kdy většina lidí se usadí a čekají na konec. Yes. But Prabhupada went to some completely different world. Ale Prabhupada šel do úplně jiného světa. Now it's very much mixed, but at that time there was no conceptions of Western world in India, especially not for old people like Prabhupada was. V dnešní době tak ty kultury jsou víc smíchané, ale v té době nebyl tenkrát takový koncept na západě toho východu. They didn't have TV. No vlastně na východě nebyl koncept západu, takže neměli televize. Or anything like this. So he didn't have any idea how it will be in the West. Takže on nevěděl, jaké to bude na západě. Yes. The only media that was available to him was different newspapers or a radio maybe. Takže jediné média, které měl k dispozici, bylo rádio a noviny. So he hardly knew for these places that exist. Takže on se to mohl vědět o těchto místech, které existovaly. So when he went there, he was nearly 70 years old. A když tam šel, bylo mu téměř 70 let. And on the way, he had 2 heart attacks. A po cestě měl 2 zástavy srdce, infarkty. Yes, and he had extreme seasickness. A měl velkou mužskou nemoc. Any of you have ever experienced seasickness? Někdo z vás jste zažili tu mořskou nemoc? You have experienced? Czech Republic doesn't have a sea. Že tady v Čechách není moře. I experienced it once. Já jsem to taky jednou zažil. But very slight one. Ale velice málo. But it was extremely bad. A bylo to hodně nepříjemné. But Prabhupada had severe seasickness. Ale Prabhupada prožíval jako velice silnou mořskou nemoc. But at that time I was 25 or something, the prime of one's energy. Mně tenkrát bylo 25, jsem na vrcholu energie. And Prabhupada was 69. A Prabhupada bylo 69. Yes. And he was weak and and then 2 heart attacks. So it looks that he will die. Byl hodně slabý a měl ty 2 infarkty a vypadalo to, že umře. And then when he finally arrived to America, a když nakonec dorazil do Ameriky, it seemed at first that he doesn't have any success. Tak to vypadalo zprvu, že nebude mít žádný úspěch. Not just that he didn't have any success, he was robbed. Everything that he had. Nejen, že nebude mít úspěch, ale stalo se taky, že on skutečně byl okraden. Yes, not just everything that he had, also the manuscripts of Bhágavata-gita was robbed. Nejen všechno, co měl, ale taky ty originály Bhagavad-gity, který napsal. Yes. And not only that he was robbed, his
roommate, he tried to kill him. Nejen, že ho okradli, ale jeho vlastně ten spolubydlící tak se ho snažil zabít. And so he was homeless in New York at 70 years. Proto se ocitl bezdomová v New Yorku v 70 letech. Yes, we may say it was blessing for him, but it was extremely hard blessing. Proto můžeme říct, že to bylo požehnání pro něj, ale velice, velice náročné. And regularly, maybe every day I think even, or at least regularly, he went to the docks to see when Jaladuta is going back to India. A dá se říct, že docela pravidelně on chodil do toho přístavu se dívat, kdy odjíždí ta Jaladuta. Yes, because he had a return ticket. Protože on už měl ty zpáteční jízdenky. So it was extremely hard for Srila Prabhupada. Bylo to extrémně těžké pro Srilu No Prabhupada. one can say, yes, it was easy for him. For me it's difficult. Nikdo nemůže říct, bylo to jednoduché pro něj, a pro mě to je těžké. Yes. So, yes, Krishna shows us through his devotees, through his pure devotees, that we are actually have a very easy situation. Krishna nám ukazuje skrze jeho oddané, že ve skutečnosti my se nalézáme v jednoduché situaci. So, but of course, we can also have this broader perspective, as you mentioned. Zároveň můžeme mít trošku širší pohled na to, jak jsi zmínil. Yes, that they were, they received more affection maybe than they would receive otherwise. Že oni vlastně dostali více náklonnosti, než by jinak dostali. Yes. But Bhishma and Drona and Vidura, they were also fond of these Kauravas, of Dhritarashtra's sons, but they were not satisfied by their demonic mentality. Bhishma, Drona, Vidura, tak oni taky jako měli nějakou náklonnost k těm synům, k těm Duryodhanovým bratrům, ale they were not satisfied with their demonic mentality. nebyli spokojení s tou jejich démonskou mentalitou. So great souls, even if they reproach us, that means that they say something to us to try to teach us. Velké duše, tak i když oni nás nějak kárají, This is also a sign of mercy. tak to je přesto, tak je to vlastně znak jejich milosti. Yes. So that was, for example, Advaitacharya's hope that Lord Chaitanya would sometimes reproach him, punish him. Například Advaitacharya, tak on doufal, že ho někdy Chaitanya Mahaprabhu pokárá, potrestá. Yes. So you should know that this is the greatest mercy to be reproached or chastised by our spiritual master. Měli bychom vědět, že to je vlastně ta největší milost, být potrestaný svým duchovním mistrem. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? Něco dalšího? Srila Prabhupada ki Jai. jai, Gaura Bhakta Vrinda ki Jai. jai, Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Jai. jai, Nitai Gaur Nandi. Hare